Ready to go, Jerrold? I'm always ready. Good job, man. That was awesome. A teď jedu zpátky a prasata před prstu, když řekl hry. No tak jsem to zdechnul, koukám na mě, tam zůstali stát rovné pod bukama, ne? Tak ty kurva, že se na nás podíval, ne? Já jsem po flintě, že se mu jím.